strašil. Nezábek na modré čáře. Marcinko, a to byla krásná kombinace. Tomáš Marcinko otevírá skóre dnešního zápasu. Výborná výměna pozic ocelářů. Početní převaze. Tomáš Marcinko byl na konci té krásné kombinace a propálil perfektně až za záda Jana Strmeně, který neměl téměř nárok. To byla parádní kombinace přesilovce třineckých ocelářů. Podívejte se. Jeřábek přihrával Nestrašilovi. Marcinko propustil krásně tu přihrávku. Nestrašil nádherně nabil Marcinkovi, který tak střílí úvodní gól.